Rezidence Nová Tržnice nabízí moderní bydlení či podnikání v centru Veselí nad Moravou. Nízké provozní náklady, parkovací stání, široký výběr bytů a zvýhodnění pro rodiny s dětmi. Rezidence Nová Tržnice představuje budoucnost bydlení ve Veselí nad Moravou. Další kolo veřejné soutěže o 6 bytových jednotek proběhne již ve středu 9. června 2021 v 15 hodin.